Dobrý den, dámy a pánové. Jsme 4 km od Holic, po Běžovicích, kde mám pro vás na prodej tenhle dům. Pojďte se na ní podívat. Leží na pozemku o velikosti 1259 m², na kterém najdete studnu na zalévání zahrady a stodolu. Dům má dispozici 4+1 a jak můžete vidět, je zcela obyvatelný. Nicméně, zasloužil by si lehčí rekonstrukci. V roce 1998 se přistavil podkroví a při té příležitosti se udělala mimo jiné nová elektřina a rozvody vody. Velkou předností je právě místo, kde se dům nachází. V klidné, slepé ulici, hned u lesa, blízko přírodě. A přesto máte veškerou občanskou vybavenost pár minut u sebe nedalekých ulicí. Pokud se vám dům líbí a chtěli byste se na ně přijít podívat, tak mi zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Já se jmenuji Petr Ivanko, jsem realitní makléř a budu se těšit na setkání s vámi. Mějte se moc hezky.